Second again, second again, second again, ole, ole, ne, ještě je čas, přátelé, ale blížíme se tam, velmi pomalu, ale jistě, já vás zdravím u dalšího Jabolu, pane bože, šílený kolo v Premier League za náma, jdeme se tomu samozřejmě věnovat, na tohle video jsem se obrovsky těšil, nicméně začínáme ve druhé lize, protože je nutno pogratulovat Franku Lampardovi a jeho Coventry, kteří si několik kol před koncem zajistili účast v další sezóně Premier League jakožto jeden z 20 týmů. Franku, velká gratulace. Doslova uzavřel debatu, protože jako coach, jako otec, jako syn, jako strýc, jako bratr, ne dobrý, to už jako vyloženě kopíru, prostě tak nějak jednoduše vyhrál tu debatu proti Gerrardovi. To jsem si tak trošičku popichnul Liverpool fanoušci, ale myslím to vážně. Franku, prosím tě, doufám, že v tom Coventry minimálně ještě rok, 2 vydržíš, že tam nebude žádný unáhlený rozhodnutí. Nedej bože, že by zase chytnul nějaký laso od nás na trenérský post. Tam mu to jde, tam se momentálně cítí dobře, tam ho mají za krále, váží si ho, zůstával bych tam. Samozřejmě určitě to není cílová destinace pro Franka Lamparda jakožto trenéra, ale přeju mu, aby se tu další sezonu udržel, tu druhou měl zase o něco lepší a pak dejme tomu 2,5 roku, tu třetí sezónu možná, chytl se zase nějaké jako větší šance a šel do většího klubu. Takže Franku, velká gratulace přítel. Tottenham versus Brighton. Tottenham všichni víme, v jaké je pozici. Otázka ale je, ví to hráči Tottenhamu sami? Protože mě to tak nepřipadalo. Může mě někdo vysvětlit, hlavně z fanoušků Tottenhamu, nevím, jak se na to tváříte vy, ale mně přijde absolutně šokující, a já, kdybych byl fanoušek Tottenhamu, tak jsem naštvaný, obrovsky naštvaný, vidět můj tým po vstřeleným gólu slavit, jak kdyby vyhráli titul. Já tomu rozumím, že vlastně ano. Je potřeba nějaký pozitivum tam vlít do toho týmu, jo? A užít si nějaký úspěch, protože jich moc nebylo, ale přeci jen. Nemá ten tým být trošičku jako víc locked in, trošičku si uvědomovat vážnost situace a zbytečně se nerozhazovat těma dlouhýma oslavama, který potom vedou i třeba dejme tomu k nějakému delšímu nastavení, jo? A dívej se, kdy padly góly toho Brightonu. 45 plus 3, 90 plus 5. Protože oslavy trvají 3 minuty. Jak Poro, tak Xavi Simons. U toho Xaviho Simonse mě to přišlo ještě o to vtipnější. Protože dobrý, dejme tomu, střelíš gol v 95. minutě, je nastaveno 6. Asi už tak nějak jako tušíš, že to je over. Ale k čemu, i když si dal jako velice pěkný gol, pane Simons, k čemu lezeš na banner před ty diváky, ukazuješ si tady na nějakou korunu, víš co, spamovaný jako celebrations na Instagram posty a ono se to vlastně vrátilo. A vrátilo se to v obou případech a velmi brzo. Mitoma, 48. Jorginho Rutter, 95. A Tottenham je zase tam, kde vlastně byli. Na domácím stadionu, jak dlouho oni nevyhráli. Před svýma fanouškama přímo. Pro mě absolutně jako šokující věc. Nechám fanoušky Tottenhamu se vyjádřit, jak to vlastně vnímali. Mně to přijde absolutně jako nesmyslný. Já bych tohle nechtěl jako fanoušek Chelsea, kdybychom se nedej bože někdy v téhle situaci nacházeli, aby ti hráči jako slavili. Já mám teda problém, že i když my jako slavíme góly, třeba když je to 1-1. Mně se to nelíbí prostě. Mně to přijde jako loser mentality. A to je přesně ono, o čem mluvím. Tohle je ta oslava toho Xaviho Simonse. V 77. minutě podotýkám. V 77. kdy máš furt 13 minut plus nastavení. Kurva, to je strašně moc času. A ještě vzpomeneme si, jak dlouho Simons dohrával s těma křečama.
2krát nebo 3krát to tam museli ošetřovat, dávali mu tam nějaký ty gely a tak podobně, ale to se prej jako v tom případě už jako nezachrání, to je spíš jako prevence, ale nezbaví tě to těch křečí. Tak, je čas, přátelé. Můžete naběhnout do sekce komentářů a pořádně mě uvařit. Počítám s tím. Chelsea versus Manchester United 0-1. Zápas, který jsme opět nezvládli, je to 4. zápas v řadě v Premier League, kde jsme 4krát prohráli a nedali jsme ani jednu branku. K zápasu bych rád řekl to, že nejsem úplně zklamaný, co se týče výkonu. Ten výkon nebyl zlej. Pokud by se dávali nějaký body za to, že byl někdo jako lepší, v uvozovkách berte mě s obrovskou rezervou, že byl někdo lepší, protože v mých očích Chelsea byla lepší, tak jsme si možná nějaký body zasloužili. Jestli by to byl 1, jestli by to byly 3, těžko říct, protože šance byly, brankové konstrukce byly, ale hold, bohužel je tam v tuto chvíli nějaká deka, je tam absolutní, jak bych to řekl, zkrátka neumíme dát gól. Nevíme teďka v tuto chvíli, jak dát gól. Viděl jsem velký špatný, když jsem v základní sestavě viděl Delapa. João Pedro úplně z ničeho nic byl mimo sestavu, byl mimo i lavičku a prej tam bylo nějaký malý zranění. Dneska shodou okolností proti Brightu by snad už měl být, takže snad nás João Pedro nějakým způsobem zachrání od té velice negativní šňůry. Delap prakticky vlastně zase nic. Estevao bohužel musel po 4 hodině dolů. Garnacho šel za něj. O můj bože. Manchester United, vy jste nás obrovsky, ale obrovsky podělali. Ne, že bychom to nevěděli asi. Když Fabrizio Romano hypoval Garnacha těma 26 poustama asi za 1 měsíc, tak nějak jsme to všichni tušili, že to může tak dopadnout a hele, ono to tak dopadlo. Garnacho, prosím pěkně, už 6 měsíců nedal v Premier League gól, v 1v1 je absolutně slabý a vlastně jeho největší highlight za poslední dobu bylo to, že si s náma smazal posty ze sociálních sítích a dal si černobílou fotku jako profilovku, nevím. No zkrátka, ten hráč se tak nějak začíná vybarvovat tak, jak jsme ho jako znali z toho působení z Manchester United a pravděpodobně ho budeme muset řešit, tu jeho pozici. Já Garnacha příští sezonu ve svém týmu prostě nechci. Já jsem byl od začátku proti tomu, teď už jsem se jenom nějakým způsobem, teď už se mi to zase nějakým způsobem potvrdilo, že ho opravdu nechci, ale že opravdu ho nechci. Jdeme dál. Statistika obrovsky krutá. Od 13. března jsme zaznamenali nejvíc střel. Ale dali jsme taky z toho nejméně gólů. Liam Delap, 20 utkání napříč všema soutěžema. 0 gólů. Garnacho, 6 měsíců bez střelené branky v lize. Pedro Neto, 9 zápasů bez gólů, Cole Palmer, 7 zápasů bez gólů. Tohle jenom potvrzuje tu naši neschopnost vepředu. Tady jsem si nachystal takhle jednu věc, co si objednáš, co ti dorazí. Nicméně mělo to i pozitiva v sobotu. Jeden hráč, který vyloženě převyšoval jak u nás, tak vlastně napříč těma hráčema, co zasáhli do toho utkání, byl Jorel Hato. A mně se Jorel Hato poslední dobou jako velmi líbí, přijde mi velmi silný na balónu, přijde mi velmi silný v osobních soubojích, i když není úplně nějak jako vysoký, co se týče vzrůstu. A přijde mi, že už tak nějak dostává ten klid na ty kopačky. A asi ne nadarmo byl Hato v 19 letech kapitánem Ajaxu. Takže neměli bychom usnout na vavřínech a měli bychom pozorovat Jorela Hata, jak se bude vyvíjet jeho kariéra u nás. A dost možná si velmi brzo řekne i třeba o základní sestavu na levé straně, i když těžko říct, no. On je to levonohej LCB, kde všichni víme, kdo bude asi, až se zvrátí Levi Colwill. Takže zajímavý sledovat. Ano, samozřejmě
Arsenal, kdyby s náma chtěl udělat nějaký biznis, já jsem obrovsky tomu open. Toto jsem si lajknul. Velice zajímavá myšlenka od tady Liama, Mad City. Ten Delap ani sám neví, co v té Chelsea dělá, to je snad první hráč za posledních 15 let, který dokázal udělat z částky 30 milionů liber doslova flop přestup. Ono na tom reálně něco bude. Já jsem ještě pár týdnů dozadu říkal, hele, já jsem od toho Delapa neměl nějaký velký očekávání, s ohledem na jeho cenovku, to vlastně nemůže být ani flop, ale on to dokázal asi. Fakt jako reálně za 30 milionového hráče se můžeme bavit, že to je reálně flop. A já jsem říkal, tam není jako tlak té částky, té cenovky, ale jako pokud prostě ve 20 utkáních napříč všema soutěžima nedáš ani jednu branku, tak to asi i kdyby si stál 12 milionů, tak je to prostě flop. Tohle jsem si taky uložil. Nějaký moje zbožný přání tady jako s tímhle týpkem souhlasím, že asi takováhle kostra týmu by se měla udržet. A ano, můžete se smát dál po XY milionů, miliard, liber, já nevím čeho všeho. Budeme muset zase minimálně 3 hráče přivést. A já bych si přál, aby to byli hráči, kterým je klidně 27, 28 let. Mají možná nějaký větší platy, ale jsou to born winners, jsou to zkušení hráči, jsou to prem proven hráči. A doplníš je těma ostatníma talentovanýma. Já už nechci prostě se dívat na to, že my máme nějaký nejnižší věkový průměr. Mě to nezajímá. Teď přece toto je v pohodě, tohle je dobrá výchozí pozice. Dropni tam prostě Alvareze, dropni tam Lea, dropni tam Senesiho, Bastonyho. Měli jsme možnost i Semenia. Nehodí se nám do Excelových tabulek. From quadruple to treble to the double, now they are in the trouble. Manchester City 2. Arsenal 1. Ne, k zápasu. Fanoušci Arsenalu, ještě je čas, ještě vás nemůžu úplně uvařit, ale bude to blízko. Klobouk dolů před Artetou. Klobouk dolů možná i před nějakýma hráčema Arsenalu. Nebo tím celkovým týmovým výkonem. Ty individuální výkony nebyly až tak dobrý, ale po dlouhé době musím říct, že Arteta ukázal koule a dal je na stůl. Společně s Guardiolou a šli si to rozdat 1v1, man to man, takzvaně. Man to man teda bránil hlavně Arsenal, nebo snažil se presovat. Vysoký pressing, man to man, každý hráč přebírá svýho hráče a nehne se od něj. Za mě to bylo sympatický. Jako bylo to rozhodně lepší, než ten harambol, který jako předvádí poslední jako týdny a měsíce, jo. Nevedlo to k tomu úspěchu, ale důležitá věc. Já jsem říkal před začátkem toho utkání, nebo když jste se mě ptali, komu věřím víc na titul, já jsem říkal, že pravděpodobně, nebo u mě to rozhodne tohle z toho utkání. V tuto chvíli si já myslím, že tak na 55% vyhraje City tu ligu, na 45% věřím Arsenalu. Ale důležitá věc, já jsem úplně neviděl, nebo necítil jsem z Arsenalu vyloženě takový to, že by byli zlomení mentálně. Ani ta hra mě prostě nepřišla tak špatná, že bych si řekl, no tak teď už prostě to půjde jako z kopce. Ne, myslím si, bude to velice těsný. Velice těsný. Ale tato výhra hráčů Manchesteru City a obecně prostě tomu celému klubu a Guardiolovi, Haalandovi a tak dále vlije prostě neuvěřitelnou motivaci. Do těch, že jo, strašnou, jako to si nedokážete ani představit, jak tohle jako hráči Manchesteru City potřebovali. A v tuto chvíli dá se říct, že to mají ve svých rukou. Oba týmy to mají ve svých rukou. Protože pokud Manchester City zvládne dohrávku s Crystal Palace, jakože všichni doufáme, že zvládne, tak je to vlastně vyloženě jenom rozdíl goal difference. Střelených a obdržených branek. V tuto chvíli, pokud se nepletu, tak Arsenal má +1. Takže bude to vyrovnaný, pokud Manchester City vyhraje 1-0 nad Crystal Palace, ale to se tady zbytečně jako dohadujeme. Co se týče výkonu,
Pan Donnarumma nám to jako obrovsky zdramatizoval. Já jsem se bál, že ten moment bude ten moment, který to všechno otočí pro ten Arsenal. Už jsme tak nějak jako viděli, že občas nějaký tým se dotahoval a pak přišla obrovská chyba, obrovský error a nakonec to byl začátek toho konce. Naštěstí to tak nebylo. Donnarumma tam potom zachránil tu 1v1 s Havertzem. Možná si to nějakým způsobem odčinil, ale toto bylo bohužel špatný. Velmi by mě zajímal váš názor na tu situaci a na tu hlavičkovanou, o kterou se snažil pan Gabriel. Protože za mě červená karta. Ano, oba dva se potkali tváří v tvář, ale Gabriel ukázal, minimálně naznačil ten pohyb dopředu. A za mě už jenom tohle stačí na to, aby ten hráč dostal červenou kartu a měl ji za mě dostat. Haaland, pokud by byl trošičku vychcanější, možná chytřejší, možná kdyby v té situaci byl Vinicius a tak dále, víme, co by se stalo. Spadl by na zem. Jenomže Haaland je někdy až moc zbytečný varior. Je mi to sympatický, že se neválí po každém kontaktu, tak je to chlap jak hora. Proč by se válel? Ale mohl tady trošičku jako víc pomoct tomu týmu. Nevím, jaký na to máte názor. Za mě jasná červená karta pro Gabriela, už jenom za ten úmysl někoho vyhlavičkovat. Já tohle už jako omílám furt dokola. Gabriel se velmi rychle dostává do mé top 3 hráčů, který fakt jako v té Premier League jako nemám rád. Individuální výkony. Nico O'Reilly, Bernardo Silva. Tleskám ve stoje a upřímně i trošku žárlím. Protože vidět Nicka O'Reillyho jakožto kdysi čistokrevného středního záložníka na fullbackovi, který dokáže invertovat jak na střed, tak na desítku, tak chodit do tandemu s Dokuem. To je vlastně pro mě sen mít takovýhodle fullbacka. Tohle kdysi i dělával Reece James. Pod Tuchlem, době, kdy hrával ještě jakoby toho wingbacka. Teď samozřejmě taky pod Mareskou, taky invertovaný, pak hrál 6, 8, jako taky si to vyzkoušel. Možná tam trošičku vidím spojitost Nico O'Reilly, Reece James. Na to, jak Nico O'Reilly je vysoký, tak ta práce s balonem, viděli jste to v souboji s tím Maduekem a Havertzem, jak tam vykličkoval z toho prostoru, velmi těžkého prostoru za mě. To mě fakt reálně zvedlo ze židle. Bernardo Silva taktéž, vynikající výkon, končí po sezóně v City a bude to free agent. Keep an eye on him. Tady, zajímavá myšlenka vlastně, o které jsem mluvil. Haaland a Bernardo Silva, což jsou vlastně born winners, jsou nějakým způsobem hození do sestavy, která je mixnutá mladýma dobrýma talentama, u kormidla velmi zkušený, jeden z nejlepších trenérů, který prostě už byl několikrát v té pozici, ať už toho nátlaku, s tím, že musí něco udržet, anebo ví, jakým způsobem ten tým nasměrovat, aby vyhrávali ty tituly. Bylo by to fajn, kdyby takový nějaký podobný model se překonvertoval k nám do Chelsea. Toto je krutý, vím, že spoustu lidem a celkové fanbase ve fotbalovém světě se tohle nelíbilo, tady to stahování z těch reprezentačních srazů. Otázka je, jak moc to bylo pravdivý s těma zraněníma, jo? Víme, že pár hráčů to samozřejmě odneslo i do toho následujícího kola, jo? Že ještě jako nehráli. Ale jedna výhra od té doby. Tohle určitě jako bolí. No a samozřejmě tam byl trošičku banter od fanoušků Manchesteru City, kde se prodávali nebo rozdávali samozřejmě vody s logem Arsenalu, takže to máme taky rádi, tady tohle popíchnutí. A vlastně mě zajímá, fanoušci Arsenalu, jak to vidíte? Přišli jste tímhle s tím o titul nebo ne? Já si myslím, že ještě ne. Že určitě jako over není,
Ale já v tuto chvíli 55% dávám Manchesteru City, 45% Arsenalu. City ano má o něco těžší lost, ano má o jeden zápas jakoby míň, nebo o jeden zápas hraje víc. Ale všichni se tak nějak shodneme, že když City je rozjetý, tak dost pravděpodobně je nemusí nic zastavit. Jdu si pro tebe a tenhle vlak už nezastavíš! Co se týče mého oblíbeného, milovaného klubu, který shodou okolností dneska hraje s Brightonem, kick.com/Emerikson, Watchalong 9 hodin, čekám vás tam. Bude to rozhodně obrovská pískanice. Možná pro vás, možná pro mě, těžko říct. Já už moc nevěřím asi. Já už moc nevěřím na Ligu mistrů. Ano, jsem si vědom Aston Villa, když z toho vypadne plus vyhraje tu Evropu, tak je tam možnost, že Premier League bude mít 6 pozic dokonce v Lize mistrů. Nevím, v tuto chvíli asi nevěřím, ten gap už je fakt jako obrovský. Ano, myslím si, že Aston Villa ještě trošičku jako dropne, myslím si, že Liverpool se před ně dostane, ale jestli se to sejde i jako shodou náhod s tím, že by vyhráli tu Evropu, nevím. Jako nemáme to ve svých rukou, nevěřím tomu, že vyhrajeme všechny zápasy od teď do konce, takže pro mě já už tak nějak vidím asi 23% šanci na to, že tu Ligu mistrů dáme. Já chci furt stále věřit. Jeden ten zápas to může otočit, třeba dneska proti Brightonu, nějaká pohodlná, hezká, sympatická výhra, která mě přesvědčí o tom, že ten tým se zase nakopne, může to být. Ale nemyslím si to. Tottenham ve velkých problémech, West Ham včera ještě remizoval, takže tady je rozdíl 2 bodů a Nottingham Forest odskočil na 36, takže tam je to dokonce o 5 bodů už. Proti Tottenhamu strašně zajímavý to bude sledovat. Já vás samozřejmě zvu na kick ještě jednou. Názory, debata samozřejmě otevřená, můžete mě kouknout, můžete kouknout fanoušky Arsenalu, můžete kouknout úplně všechny. Budu se na vás těšit na streamu nebo u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj.